Těpic, čuriny. Máme chuť si zahrát vodko, tak to taky uděláme. A máme M10 Wolverina. Nebo Wolverina, nebo se té sračce říkejte, jak chcete. Ale rozhodně to není sračka. Sračka tomu neříkejte. Protože i tady ta kláda, co tady vedle mě leží, no mohla by být moja, dle velikosti hodnotím, ale moja není. Svoju si furt držím nad kouličkama. Proto tady tento tank je úplné dělo. Je sice pomalý, jak babička, když zrovna není bingo. Ale, kurde, ale když tady ho nasadíte tady tu hofíčku, co mám já, tu flusačku. Bambitku, jak tomu já rád říkám. Tak je to, dá se říct, až ESO. A ten mě tam ty ESA zajeli. Za posraný baráčik. Okej, okay. Já to tušil, že jich tu bude plný komín. Těch kurev. Ale do prdele. Jdeme do garáže. Co další? Co dál? Dáme si ještě třeba dvě bitvičky. Tady pán IS-8. To je nový HD model, myslím, udělaný. Protože to vypadá úplně mega. Takhle si to vůbec nepamatuju, takže nejspíš to je HD. Já fakt lidi ty 9.5 páči, já to vůbec nesleduju. Takže možná to má HD model, možná to má HQ model, možná to má už 4K model, co já vím. Možná to už má, já co já vím, HD Ready model. A možná to taky nemá vůbec HD model. Co já vím? Co já vím? Dle mého zkušeného názoru, jelikož to profesionálního vodkaře, říkám, že toto je bitva úplně na fekální hmotu. Prostě tohle je... Tohle, aby pes do toho kop. Tak, jak jste si určitě všimli, rozhodl jsem si změnit styl. Ne, natáčení ne, budu furt natáčet svým stylem, ale trochu styl tohoto videa aspoň a udělat z toho trošku šílenost. A já to budu krýt tady dole, vy svině. A taky mě slyšíte zrychleně 1,25krát, jo, kdyby někdo chtěl znát rychlost. Takže celé video bude rychlejší a já budu zdět jako totální retard. Budem říkat úplná pizda, protože jsem... Já se se lek? A to já si jen tak neleká. No do prdele. Tady potřebujem pomoc. Ale děláš si ze mě kozy, jak mě mohla odrazit tady tato... Kuzřiť prda, toto se není možné. Vylez. Vylez. Jo, aha, ty jsi mrtvý. No tak. To je nějaký. Ježíš, já si opravil takovou kokotinu místo toho těch muničáků. Už nám bouchají muničáky a už je to v prdeli. Počkat, to říci, to byla Artina. Oh, to byla Artina. Přesouváme své pozice. Už nejspíš blikáme a světelkujeme, ale nikdo nás naštěstí nestrefil. Tady ten stromovou s nám zavazel ve výhledu, takže teď jsme ho odstranili. Našli jsme si tady novou věc, co si říká barák a brání nám ve výhledu, ale zároveň nás chrání před koulema ostatních lidí. Takže nás nikdo nemůže strefit. Ale já se bojím, že může. Já se bojím, že tento zakřík a za chvíli mě odpálí někdo. Hele, tak dívejte se, koukejte na to, jo? Tady je milion lidí. A? Zde prozatím dva objevení. A koukejte, kolik je nás tady. Ale ti sráči prostě ne a ne. Oni se musí šourat a čekat. Kdyby to prostě najeli zprava, tak by se všichni na ně otočili. A já tady s další IS-8 a IS-7 bychom tady skepuje vlastně úplně vystříleli. No neříkej, že to není dokonalá technika. Abych řekl, že od ty dva sračky to se snad postará těch 10 lidí, ne? No já nevím, oni jsou tak retardovaní, že já pochybuju i o tom, jestli dokážu napsat své jméno správně. Bukvice jedny. Tak, jeď! Woo! A že nás nějaký barák chrání, který kretén to říkal. To jsem byl já, máš recht. Neviditelný prste.
Můžete myslet, jak můžu mít ping 70, ty vole. Takže proč máš ty lagy? Proč máš ty lagy, se sebe ptám každou půl minutu. Stačí se kouknout na ten ping. Že to nejsou herní lagy, to jsou v pohodě, máme 40 fps, proboha lidi, jak to je. To je jak naživo. Ale... kdyby někoho zajímal detailní grafické rozpoložení, tak jedeme všecko na max. Moment. Dokonce i dynamickou změnu kvality efektů, což nechce. Takže to totiž zhoršuje grafiku. No a do prdela, teď jsme s FPSkama už na stovce. Au. Já si počkám, já nikam nespěchám, však si jeďte. Nebo s tou uděláme trošku záživější díl. Mám zaměkat Sanda Vratilo, hledám polných jema. Já nerozumět tvůj jazyk, bukvo. Oh bože, občas žasnu nad tím, že si někdo myslí, že všichni umí polsky nebo maďarsky nebo... Gonna sell this piece of shit soon. Co je sell? Není to prodat náhodou? Gonna going to, což je budoucí čas, něco jak will. Takže to bude asi že prodáme tenhle, brzo asi prodám, aha, tenhle kus hovna, jako ten tank, aha, jasně. Úplně jsem pochopil, co ti chce říct, kámo, jsem naprosto fascinován, že máš devítkovou artinu a ty si stěžuješ, ty vole. Já bych hrál devítkovou artinu, kdyby se jmenovala Air Tractor, ty vole. Mně by to bylo uprdele. A i kdyby se to jmenovalo Taťka Šmoula. Hele, já na to seru, já si prostě přejedu. A mě zabijou klidně, ale... wow, no bylo to natěsno teda. Tady mě už snad netrefí, ne? Přesně to okenice. Okenní tabule, no. To není z IKEA, to není. To by tady takhle stálo, nedrželo. Jaký stín tam v tom? To pořídili nějaké snímky ze druhé světové, ne? A pak to dali na okna. Tam se odráží nějaká kostelní věžica. Což nevím jako. A toho nevidíme. Tamtoho retarda nevidíme. No, ty kráso, ale detaily jsou, to docela proprat. Tak jo, držím hubu, ok. Potom co jsme viděli střešní trámy této barabizny, tak držím hubu. Tak. Oh, mám potřebu provázky. Tak co s tím bude jako... přesně. Tohle je směšné. Můžete mi říct, co tam... O ano. O ano, yes! Já toho zmrna dostanu. Jenže já jsem v prdeli s municí. A já jsem si už opravil pás. To jsem udělal skurvenou chybu teda. Tak, nehni se. Já tady čekám jak debil. 20 vteřin, než spasím svět tím tady tou jednou gulou a ona se stejně netrefí. No teď už nebudu mrhat nábojnicama. Jagdpz E100. Kde seš? Já se tě nebojím. Ty si myslíš jako, že když máš nejlepší tank ve hře, že mě zastrašíš? No dobře, tak trošku, ale... jenom trošku! No dobře! Seš strašně rychlej, chápu, francouz to je. Ne, není to, já nevím, tam ta značka takovou značku má, miliony států. No doufáme, že vyhrajem. Ne, dobře. Když to máme teda zrychlené, tak... dáme poslední, ale poslední. A hodíme si tam ještě jednu z Wolverina, protože... já už můžu velketa. Ne, těch 12, ještě dáme jednu a pak si ho koupím. Spíš vyskoumám, koupit ho bude ještě chvíli trvat. Já tady mám Fantu, já bych vám to ukázal, kdybych měl kameru, ale kameru nemám, takže tady mám jenom Fantu. Docela bych se posral, kdybych zjistil, že nemám zaplý mikrofon na bandicamu. To by bylo docela v hajzlu. No ale uvěřovat se mi to teda fakt nechce. Teď určitě všichni skáčete ze židliček a... frčíte do kuchyňky, poprosím maminku o džusík, že jo?
No. Já umím ale vytvořit chutě, co? Hele, tok, to je tok Vltavy. Jsem čekal větší Vltavu. Počkaj. Teď bylo 100... Já bych radši 100 FPS a 36 ping, jako. Nechcete to otáčit? Otočit trochu? To mě fakt nevadilo takové. Je to bylo naopak. Kid Battle. O, kde je Bulltok? Kde máme Bulltoka? Víš, to je lepší tank až, ne? Bulldog. Bulldog je jakýsi nový tank přidali, teda nevím, jestli nově nějak nově, ale... Vím, že jsem on dřív neznal a teďka je tam jakýsi tank, jmenuje se Bulldog. A ten náš na vyšších týrech se mi zdá, nějaká... Devítka, osmička, nevím. Ale je to prej hodně super tank teda. Chválil ho, známej. Co ho pá. Kámo, jestli to máš první hru s Hellcatem, tak... To adie! Ty kráso, tyhle ty Hellcaty, já úplně obdivuju ty jejich pancíř. Prostě oni si myslí, jak mají obrovské dělo a jak jsou mega rychlí a že si můžou vjet do přední linie a pak přijde někdo s takovou hnusnou houfnicí jak já a zničí jim všechny dětské sny rozdupé, prostě jako... Jako Arťuchim. Takové přirovnání, tyjo, to by mě že vesnu nenapadlo. Až dneska s takovou náladou. Za chvilku totiž jdu hrát hororovku a musím se na to trochu připravit. Jak fyzicky, tak psychikálně. Ne, tak psychicky, tak se to říká. Jak fyzikálně, tak psychikálně. Tak, to je to správné slovo. Tak. Tady už udělal kamarád bum tata bum. A teď ho pošlem za ním i druhého. Dobře, tak ne, ale on za ním poslal spoustu mravenců, jak tak vidím. A jednoho krtečka, chudáčka. Zmrt jeden. Má segra miluje krtečka. Ne, ještě jsme jiho nikdy nepouštěli. Ale do prdele. Už jsem ho skoro měl. Bacha, ale tato bitva jede. Jako zatím 5-0, jako to je docela úspěšné skore. A ten, co od nich... Real Kid Battle. Jo, toho musí nasrat toho týpka. Napsal, že je to Kid Battle a teď sám to koukněte, jak to dopadlo. Tak jo. Já jedu přes náš double jump bridge. Matilda to dostává do prdele. Tvrdým kolkem. Jdeme jim pomoct. Ne s Matildou, jako proti, jakože, chápete. Nejdu pomoct jim, s Matildou jdu pomoct Matildě s nimi. Bum, a teď kill. Jak svině? Yes! Tak, to je jedna heavyčko. To je úplně jedno, záleží na každého vkusu. Já mám úplně skvělou pozici. Pro palbu. A do prdele, tak to jsem zakřiknul. To jsem zakřiknul, on ze mnou dojel za barák. Ale kusek jsem z něho viděl. Tak. Co tam ti kamarádi? Ty vypadají, že mají nedostatek střelného prachu v prdeli, tak jim trochu pomůžem. Ale to mohlo být moje. Tak nic, skočíme ze skály, ne? To už nestihne. To je škoda. Ale doufám, že máme... Určitě máme úspěšnou bitvu. Že na to podívte. Však se na to koukněte, výdělek krásných 16 000. Mám větší výdělek než celkový zisk peněz. To je co? Ach, to dokáže pouze Armiscom. Tak jo. Tak, hezky. No jo. To jsem mohl do prdele čekat, tak počkej. Toho Wolverina bych prodal. Pouze... za 200 táců. Za 200 táců to podle mě ještě nemá smysl, já s tím ještě něco nahraju určitě. Kažte, šlo by to něco chytře prodat, nešlo. Já nechci prodávat až nejvyšší nouzi, když tak ho prodáme, no nevadí, tak doufám, že se vám líbila tady tahleta... Já nevím vůbec, jak to nazvat, prostě tohle. Tahle ta hovadina z vodka, já nevím, to ani nebyl díl. Tohle byl spíš... Výmaz mozku. Tak nějak. Takže... Všichni po 14 let, vypněte jiné tohleto video. A už se dál nekoukejte. To jsem měl říct spíš na začátku. No nic, tak jo, tak sam majte. A... Zdravstvujte. Posílám pozdravy z Moravy. Těpero.
Heh.